takový live update, protože jsme se neviděli od Vánoc. A dneska je 29. února, myslím. Ledna. Teď jsem se dívala, je 30. ledna, pardon, jo. Se moc neorientuju v čase. Každopádně, já jsem celý leden měla zkouškové a psala jsem bakalářku, takže můj leden byl takový... Každopádně, dneska jdeme s mýma besties ven večer na party, nebo nevím, prostě si jdem sednout, jdeme oslavit Aneštiny narozeniny, takže se teď jdu připravit. A já jsem myslela, že budu povídat do toho, ale já nedokážu dělat dvě věci najednou, bohužel. Takže... No, takže se jdeme sednout a potom jdeme do našeho oblíbeného klubíku tady, co máme, jediný klubík, kde jsme prakticky vyrůstali. A on se dneska zavírá. Nebo prostě dneska je tam poslední party, takže prostě tam nesmíme chybět. Jinak jsem jakoby zvědavá, co si vezmu na sebe, protože já jsem vůbec neplánovala, že budu doma tak dlouho. Já jsem ráně myslela, že jdu na víkend a nakonec tu zůstávám třeba 2 týdny. Takže tu mám reálně jeden normální outfit, plus tu mám naštěstí jeden normální topík, takže uvidím, co si vezmu. Takže tohle je option number 1. Velmi basic, ale jakože hezké, jo. Ale nepřijde mi to úplně, že jako party vibe. Takže to je ten topík, jo. Nebo spíš takový jako korzet. A jakoby, on fakt se mi mega líbí, ale nevím, jestli se mi k tomu líbí prostě ty džíny. A já to prostě jinak ale ty nemám. Protože prostě oni nemají vysoký pás a je to takové jakože... A nemám pásek. Ale zase nevím, jestli mi nebude zima. Protože my si jdeme prvně jako sednout a pak budeme jako tančit. Takže jak budeme sedět, tak mi bude zima a jak budeme tančit, tak mi bude horko. Ach jo. Hej, to by bylo tak hezké s černýma kalhotama prostě. Prostě bych potřeba, aby ty džíny držely tak dobu tam chodit. A nevím lidi, já nikam nejdu. Asi jsem našla řešení svého problému. Našla jsem tyhle staré džíny. A jsou také jako koužené. Jediná nevýhoda je, že mají nohavice jak takové rozšířené, divné, vypadám trošku jak Abba, ale podle mě je to lepší než ty modré. Co myslíte? To bude tma, to nebude vidět. A lepší než ty džíny. A lepší než rolák. Tak jo, tak dík za pomoc, to je fakt... A to bude dobré. Tak, jdu si vyžehlit vlasy. Já vím, že mám rovné vlasy, ale ono to fakt vypadá jinak, než když si je ještě vyžehlíte. Nebo aspoň v mých očích. Takže this is the final... No vidíte tento lávice, ale já budu mít to kozačky, tak to nebude vidět. Jo, takže jenom takhle. No, ale podle mě je dobrý. Ještě si dělám pusu, než půjdu. Zvonek od Wendy zní jako delfín. Promiň. Čau. Takže, to je trapas. My teď jdeme s Wendelínem koupit dárečky. Ne, to už samozřejmě máme, jsme připraveni. Jo, ne, my jdeme jenom tak se projít ještě. Právě. Jo. Já se jsem zvyklu stavit na to. Jo. No, jdeme do DMka a jdeme do Kauflandu koupit kytku, protože tam mají, doufám, že tam budou mít kytku, jestli tam nebudou mít kytku vole, tak zatím čau. A i v Lidlu je mají hezké. No, tak můžeme jít všude, máme času dost. Tak čau. No tak to je hnus lidi. Ne, tady to celkem jde. A je taková chudá. Sexy. Našli jsme perfektní dárek. Který? Borůvkový. Kára hodně s borůvkami. Asi jo, to je nejlepší. Co to je to číslo? 22. To je jenom to?
To je i to, tolik, kolik je let. To je To je úplně znamení, to je tematický. osud. A tahle ve spodu je hezká. Ale taková jako bez ozdob. Já se nechci spát. Nejdem, tak tak. Ne. Tak pro babič. Ale ona je celkem cute. To je taková baby pink. 2 v 1. Hele. Co tam je napsané? Wonder of nature. No díl. Počkej, to je nějaká zhnilá. To je dárek. A takhle to dopadá, když nás pošlete na nákup dárku. To jak začneš zkoumat blízky, tak oni jsou všechny nechutné. Ale lepší jak tohle. To je hodně po akci. To budu já zítra posit. No dobré, ber tu první, jo. Zase to celé musíme obejít, ale už mám 10 000 kroků dneska. Je taky jenom obchodech. Tada! A ještě korunujte Anešku. Tak. A to bude nejistý, že jo? Wow. Jo. Už to vidím. Krém na ruce, šeří. Další wow, vodočí tenhle. Neuvěřitelné. Zkus taky. Tak dám si ještě jeden dobrý kosek. Ale to je doktor, to je jednoška. Ježiš, ten se... Hlavně to nevylíte v tom autě. Ne, nebo já. Ještě nejsem opět. Vůbec se toho neboj. Strach je jenom... Nepřijde. Tak Anežko, a ty se Anežka, začínáš. Slava. Ale nesvítí mi prosím do očí. Promiň. Jsem zapomněla, že to svítí. Já chci spolupráci s Avanti. Avanti, prosím, ozvěte se mi. Čau lidi, vítejte na Avanti Challenge. Neuvěřitelný. Pokuste se vypít Avanti do 5 minut. Zpátky. A napište do komentářů, jakou příchuť Avanti máte. Kuba Liber. Tak si myslím, že... Cuba Library. Cuba Library. Kuba Liber. Kuba knihovna. Knihovník Kuba. Prosím jednoho knihovníka Kuba. Eriku, ahoj! Jedem. Hej, mám Coca-Colu! Bylo tady za náma asi 28,5 lidí, že dobře zahrál, tak doufám, že to ono. Hitparádu na televizi Nova. Tak začínáme pěkně z Ostra. Musíme zvědavit, co vám tam Václav Potom zase namíchá. Safri duo. Očividně bunda není. Možná je? Máš bundu? No stres. Nás kamion ten zajel.
Jdeme si koupit Red Bull, protože potřebujeme kofein a City ho nemají. Tady ho máš. Ve všech barvách. Jo. Vybíráš si podle barvy nebo podle příchuti? Tohle je zero. Co je tohle? To ještě jako extra zero? Zero. To je jako, že ty vole už tam nemáš ani tu vodu. Nebo jako To si koupíš jenom plechovku. Jasně, a A představuješ si to. počkej, tady je ještě čekaj nějaký jakože spring, ale tu asi nemají. Spring? Ne, to není. Možná tak pink. A co jsem ještě chtěla říct? To je Taylor Swift skoro. Skoro, jo, jakože musíte přimouřit oko, možná obě. 2 hodinky ráno, ještě trošku vydržíme, ještě nejdeme domů. Nezapomeňte, že to je dneska naposledy tady v City klubu. We're going to hide. Let's go. Už jdeme domů. Někdo na mě myslí, asi, protože škytám. Protože už prostě není City? Nikdy? Už nikdy v životě. Wendy nám utekla. Jo, a bude místo toho Podle nějaký... mě Wendy už odjela někam. Je už doma. Nebo jede už vlakem někam. DJ Asha, navždy v mém srdci. I EDM na Instagramu. Ale nejdeme až tak pomalu. Já si nemyslím. Ona prostě strašně utíká a já už jsem vzdala to jít dohnat. Protože občas prostě musíš jít svým tempem a prostě... No nic, se rozloučíme se s našima fanouškama. Přejeme dobrou noc. Co vám zdají hezké sny. O City. Jo. A příště by měli mít na ukončovací akci tyče. Tak jo, tak čau lidi.